Martina Běťáková je od roku 2014 místostarostkou obce Psáry, kde má na starost školství a neformální vzdělávání. V roce 2019 nastoupila na ministerstvo školství. Zde se v rámci oddělení strategie a analýz podílela na tvorbě strategie vzdělávací politiky ČR 2030+. V současné době působí na ministerstvu školství jako vedoucí oddělení podpory škol. Na cenu je nominována zejména za svou mimořádně vstřícnou komunikaci směrem k učitelské komunitě. Mým cílem je vlastně spojovat nebo přibližovat ty dva, tři, čtyři různé světy. Já, když jsem sama pracovala ve vedení školy, tak jsem z ministerstva znala tak jméno ministra a vůbec jsem netušila, jak tu jsou náměstci a hierarchie a jak ministerstvo přemýšlí o té vzdělávací politice. A vlastně jsem jenom učila děti a řídila školu. Paní Běťáková je pro nás, pro ředitele škol, jedna z nejbližších osob na ministerstvu školství. Vždycky, když potřebujeme, tak nám poradí přes sociální sítě, což je strašně rychlé a pohodlné, ale ona je tam ve dne v noci. Kdykoliv k dispozici poradit, pomoct, nejenom v covidu, ale i mimo covidová témata, pro nás, pro ředitele, je jednoznačnou oporou, vždycky tam byla, aby nám pomohla, nedokážu si představit nikoho jiného, kdo by si tuhle cenu zasloužil víc. Důležité je uvědomit si, že všichni máme společný cíl, že všem nám jde o to, aby se děti lépe vzdělávaly, aby vzdělávání bylo kvalitnější. A pak už je mnohem snazší hledat způsoby, cesty, jak toho dosáhnout společně, jak si věřit a spolehnout se jak ministerstvo na učitele, tak ale i učitelé na ministerstvo, že vlastně dokáže každý na tom svém místě udělat svůj kus práce k tomu, aby český vzdělávací systém byl prostě lepší.